jsem Joši Brejka, dneska to Joši Brejko z Minecraftu a máme tady další pokračování a nejspíš asi poslední pokračování na mapu Monsters of the Deep, což je teda mapa, ve které ničíme nebo zabijeme a zavíráme klece obří mořský bose, což je v podstatě něco podobného, je to prostě něco podobného jako Subnautica v Minecraftu v uvozovkách, prostě a jednoduše. Minule jsme zajali obřího žralka a obřího kraba a dneska budeme zajímat, protože měl by tady být evidentně nějaký Sea Dragon a já osobně teda vůbec nevím, jak to bude vypadat. Tady můžete teda vidět toho kraba, jak vypadá, ty krásy, to vypadá prostě fakt jako zajímavě, má obří klepeto a tady máte toho žralka by the way, jo. To je docela taky jako děsivé, abych se přiznal. No ale nevadí, dneska teda půjdeme na teda Sea Dragona. Nevím, jak teda vůbec bude vypadat, ale dost se na to těším. A ještě předtím, ale si ale tady upgradeujeme náš suit, protože já jsem teda byl jsem trošku jakože zkoumat, byl jsem sbírat ty coiny a jakmile jsem dosáhnul těch 9, prostě co potřebujeme právě na těch, aby jsme si dali ten suit, tak jsem rychle šel zpátky, říkám hurá, konečně můžu jít dál pokračovat v té mapě, díky bohu za to. No a rychle, to jdeme teda odemknout, jo? Jeden po druhém. Ještě kus. OK. Říká se, jestli to vyjde, já doufám prostě. Dva. Jeden, prosím. Yes! Je to tam, mám to odemknutý. Oh, mám to na sobě! Ty krásno, dobrý žraločí armor. Wow. No tak toho to vypadá hodně dobře, lidi, tady ten žraločí armor. Ty krásno, čučte na to. Železná přilba, všechno možný. Wow. Tohle vypadá hodně luxusně, jenom teda, abych se přiznal, je to takový spíš potrhaný, takže bych spíš řekl, že to bude, nebude to nic moc, jakože nás to moc neubrání, ale evidentně je to daleko lepší než tamty. No, dobrý, jdeme se do toho rychle vrhnout, ještě na začátek si tady koukneme tady do tého nového ecology wingu, ale ještě předtím, než do toho vlezeme, doufám, že se vám bude velice líbit, ten poslední part z té mapy, já osobně nevím, jestli se vám to líbily tyhle ty mapy, ale fakt točím to najednou, protože jsem si říkal, hele, prostě ta mapa je super, já ji chci rovnou dohrát, fakt se mi hrozně líbí tady ta mapa a je to fakt super, takže budu moc, jak ještě bude 800 lajků tohoto videjka a hej, budu hrozně vás rád za to. Jdeme se do toho rychle vrhnout, jdeme dovnitř. Ecology Wing, jo, nějaký ekologický křídlo. Kde nám teda ukážou všechno, co momentálně prej tady studujou, nebo což je to. OK, máme tady teda různý, všechny možný různý druhy ryb, což je docela zajímavý. A dost by mě zajímalo, jestli tady bude třeba i ta ryba, co je jako, víte co, ten skeleton, víte co, to mám na mysli. Jestli tady třeba budou mít nebo ne, what the f? To je sakra co, conduit in complete activation frame. Hej, to neznám, co to je. Wow. Heart of the sea, Nautilus shell, conduit. Source of conduit power. Wow, lidi, jak tohoto třeba vůbec jakože neznám. Tohoto je třeba z toho nového aquatic updateu. Ale já to vůbec totálně neznám. Něco ještě tady nahoře máme, nebo ne? Tady máte, jak vypadají korály, když jsou mrtví. A ještě asi něco tady nahoře bude, já předpokládám. Tady máte další brain coral block a další korály a podobně. Wow, hodně zajímavý. Já můžu jít za nima? Za těma rybkama? A kašlem na to. Jdeme spíš zabít toho Sea Dragona. Jdeme na to. Tak, tady jsem teda spadnul dolů. Toilet, záchody, lidi, jdeme na záchod. Tohle je fakt záchod, děláte si srandu? Děláte si strandu, takhle špatný, prej, out of order, loose blocked, Lou to tady momentálně zablokoval, Lou se asi podělal. Nechci být prostý, tak jsem radši řekl, že podělal, protože jaký bych mohl říct to horší, ale nevadí. OK, jdeme se teda do toho vrhnout. Máme tady tyhle ty teda kopí, tyhle ty tři kopí, ale ještě se rovnou koukneme, jestli náhodou ten sápek teda nevrátí už to konečně ty knížečky, že bychom si teda mohli udělat teda poslední kopí. No, stále to nevrátil, takže stále si nemůžeme udělat to nejlepší kopí, co tam je. Nevadí, jdeme teda do toho dive zóna a jdeme teda do třetí zóny, jsem na to hodně zvědavej. A
Whoop! Třetí zóna je tamhle, jdeme na to lidi, jdeme na to. Tady máme fialové barvivo, ale ne, musíme prostě zabít toho podělanýho Sea Dragona, nebo zabít ho. Musíme ho zneškodnit a zajmout. Ty kráso, wow. A by the way, nechci nic říkat, ale tohoto je docela dost scary. On mi to dává vidra, ok. Takže budeme házet bumerang, jo? Bude jednodušší, ok. Když mi to dává vidra, tak to se fakt jako nechci. Ale, wow. Lávová zóna, lidi. No tak to ne, ne. To je opravdu jako v tom, jako... Jo, mi to stahuje dolů vlastně. To je fakt jako v... Subnautice. Tam taky máte, že jo, lávový biom a máte tam Sea Dragona. To je hodně hustý. Tak, díky moc za další coin. Abych se přiznal, těch coinů teď budeme strašně moc potřebovat. Potřebujeme jich 15 lidí. 15 coinů na to, aby jsme mohli získat finální armor, který si myslím, že spíš asi dneska nezískáme. Protože dostatek těch coinů fakt jako nedostaneme. Jako 15 coinů tady nebudu asi fakt hantit. Fakt ne. Ale tak nevadí. Je to někde nějaká ta příšerka? Tady máme tu příšerku. Pojď sem, kámo, dělej. Vrať se, tak dobrý. Pecka, já ho zabiju jenom, jo, by the way, lidi, abyste věděli. Pecka, to bychom měli. A jdeme teda hledat dál. Kouknu se tady nahoru. Vylez nahoru, díky. A mi to furt stahuje dolů, mě přijde, ty kráso. Což je pěkně naprt, to já nechci, že jo. Ta hust, jak to je prostě změněný ta barva hned. Tam toho taky můžeme zabít. Sem. Nice. Ty žádný čestky nejsou, to je hrozný. Počkej, počkej, pojď sem. Dobrý, je mrtvej. Tamhle čestka, lidi, jdeme pro čestku, rychle. Tak, máme dva coiny. Já tady právě prostě ještě chci trošičku prohledat ještě předtím, než teda jako půjdeme rovnou na toho bose. Právě kvůli těm čestkám, jestli tady třeba náhodou jen, tak prostě třeba se nebude nějaká povalovat. Mě zajímalo právě, jak bude vypadat ten chestplate na nás. On je takovej hrozně happy chestplate, ale... Nevím, no jako, má to být podle mě asi diamantový chestplate, předpokládám. Dobrý, hele, jdeme asi dál. Tady tohle teda, no, asi nezabijem. Tamhle nahoře něco bude. O cože jo? A o cože ne, nejde ani prd. Si děláš legraci, ty kráso. Já tady jenom má, dáme čestka. Má všude možně koukám. Tak, dej mi prosím tě coin. Díky. Pokračujeme dál. Tady dál nic nemáme. Fakt mega hustý, jak to tady je vytvořený. Zhebněte boha! Vás jde nějak moc, hej? Dobrý, máme zabitý všechny. Tady trojzubcem hodíme. Tak. Ty kráso, tady nějaká socha dokonce, hej. Někomu musím říct, že teda ta mapa je luxusně postavená. To je fakt mega. Se hrozně líbí, jak se s tím propracovali, hej. Se s tím vyhráli luxusně. Nejde někde čestka, prosím. Někde by tady mohla být. No, tady dál už nebude, hej. To už je strop. Tak bude někde možná tady. Že by. Prej ne. Pecka, no. Tak jedině, že bude česka tady dole. No jo. Je tady. Máme teda 4 coiny. Potřebujeme jich 15, by the way, jo. To je úžasný. To je přímo úžasný. Ale tak, hol, co se s tím dá dělat? Jako nic moc s tím nenadělám.
ty coiny jako jsou k tomu potřeba, no. K tomu dalšímu novému armoru. A tak nevadí. Hele, co to tady teda bylo za tu záku základnu? Tamhle dokonce Česka další, takže rovnou vezmeme další. Takže díky moc. Teď začnu asi takhle prosvišťovávat celkem dost. No, daleko víc asi, než doteď to tady budu prosvišťovat. Protože to daleko rychlejší, než tady jen tak se prostě poflakovat a plavat si. Tady bude další čestka, o co? No jo, hele. Tak to rovnou vem. 6 coinů. Dalších 9 zbývá, ale teda vůbec nevím, kde to mám hledat. Hele, další! Nice! To jsou, mně přijde, že občas random prostě, tak prostě si plavu a najednou, hele, čestka, jo. A jsem rád, jako, že to takhle je random. Tady už nic nebude. Koukáme si náhodou, ale vypadá to, že ne. Hele, půjdeme teda dolů. Předpokládám, že jakmile vlezeme tady dovnitř, tak se to automaticky spustí a bude tady boss. Vypadni. Černý koník, ty krása, to je pecka. WTF, tady nějak mělko, hej. Tak, už jsem tady, tak říkejte, povídejte. Budete mi něco říkat zase, nebo ne? A spray ne? Uvidíme, co se bude dít teďko. Co zvědavě, jak bude vypadat ten Sea Dragon. Hello, it's Alan. Alan Columbus, you remember me? Anyway, we can see on the bloop machine that you're approaching the monster's den. This monster is really loud, so it must have some sort of trumpet. Yes, and big lungs. Our aerobic muse sound sensors have detected a lot of air disturbance, so this one probably has a big fan, or maybe wings. Either way, a ranged attack will be very helpful. Best of luck. Over. Jo. No jinak, by the way, tady máte teda, že jestli jsme viděli, že díky Riptideu můžu plavat v dešti, to jsem teda teďko taky zjistil, čuště na to. Když máte ten trojzubec, tak stačí podržet a můžete normálně takhle lítat v tomhletom, tak to je pecka. A zároveň teda můžeme chargeovat na ty blesky. No, ale bohužel to teda teďko tady nemáme odemknutý, protože ten cápek to sebral, že jo. Hele, jdeme teda chargeovat. A jdeme se dostat sem. What? Co to bylo za zvuk? To nebyl jako dost dobrý zvuk, to byl celkem dost divný zvuk. Jinak by the way raději nám teda zase útoky na dálku, jo? What? Co to je? Tohle že je Sea Dragon? Kámo, zhebni. Vůbec nevím, jestli tě hituju nebo ne. Nehituju, ani jednou jsem tě nehitnul, no, úžasný. Teď by dobrý ty blesky byly, jako no, ale to je pěkně naprt, no. Musím, že tady po mně jde ten cápek, ne. Aha, no jdou po mně. Zhebni. Tohle je sakra, OK. Ty krásno, dobrých příšer tady jde po mně. Musím ho zabít. Musíme, OK, se nejdřív zbavit asi těch parchantů. To není vůbec dobrý. Těch parchantů, co tady po mně taky jdou, těch miniaturních. To asi udělám jako nejdřív. Good. Good. Most furt objevuje, mě přijde. Nebo ne? Ty krásu, kolik těch medus tady je. To co zase sakra se tady jako děje? WTF, WTF, OK. Co se bugnul asi nějak? Ne, dostávám blindness. Od nich. Musíme všechny tady nejdřív pozabíjet, pak můžeme tady dělat něco s bossem, hej? Dobrý, to bysme měli. Já mám toho dalšího, tady počkej, nějaký zmetci jsou. Nebo počkej, kašlem na to, teď už jsme tady trošičku povraždili, takže boss je nad náma. Takže mě teďko v podstatě stačí jenom po něm prostě střílet ten trident a máme to.
Nazdar. Posunem se, ať jsme k němu blíž. No, jsem ho teďko netrefil, úžasný. Tak. Dobroš. Ah, bože. Musím se trefovat do toho jeho břicha. Yes, trefil jsem se. Kdo je zase po mně, hej? Není tady nikdo, kdo by mě hitoval, hej? Zvláštní. Trident, dobrý. Počkej, já vlastně můžu se vyhoupnout nahoru. A... No, když moc jako, že asi ne. Předpokládám. Takhle se můžeme vyhoupnout nahoru pořádně. No, moc k ničemu mi to není, hej. Dobrý, rychle, počkej, pojďme ho dostat. Ah, bože, no tak. Šup, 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 hoď to po něm. Kolikrát ho ještě musím zabít, hej, nebo zabít. Do něj hodit, hej. Lítající drak, ty krásu. Fakt jako pecka, jakože to, že to je drak, tak to neznamená, že by měl lítat, hej. Jsem předpokládal, že bude vypadat jenom trošičku drakovitě, jako v Subnautice, hej. V Subnautice vypadala daleko líp, hej. Ježiš, no tak, tak ho dostaň. Musím se k němu dostat, hej. Tak, pojď. Ne, já ho prostě nehitnu. Kokos prostě. Pojď sem, pojď sem. Ah, bože. Málem, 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 pojď sem. To bude fakt na dlouho, lidi. Než já se prostě trefím tímhletím tridentem, to je fakt na dlouho, hej. Věřte mi, že já to ale nedělám schválně. Ono to je dost těžký se prostě trefit takhle. Ještě k tomu, když na nás tady jdou pořád nějaký jako příšerky, nějaký malinkatý. On proč je tak vysoko, hej? Jak se mu mám asi nejtrefit, když prostě on je vysoko a... Tam skoro ani nedohodím. Fakt jako totálně nechápu. Yes! Oh, je to tam! Pecka! Lidi, já jsem z tady vyskočil tady nahoru a... Úplně v pohodě. I dare say you'd want a bit of rest and relaxation. Well, we've powered up the dolphin relaxation area, so come by and have a good spa time. Thanks again. We really are in your debt. Over. Pecka, lidi. Dokončili jsme teda úkol a jdeme se teda rychle dostat zpátky. Mám teda bohužel jenom 7 coinů, což je teda škoda. Hele, tady mám teda další nějaký Volcanic treasure map. Jo, ale je možný, že jsme to tam i získali, takže jako... Nevím, jestli jsme to získali nebo ne, ale OK. Jdeme teda zpátky. Osobně mi přijde, že ten boss byl asi jako nejtěžší, z toho důvodu, že teda jako jsem se skoro do něj nemohl trefit. Bylo to pěkně otravný, abych se přiznal. Ale tak jako dal jsem to, díky bohu za to, jenom díky tomu, že jsem tam teda vylezl nahoru na nějakou tu věc a... What? A mohl jsem ho prostě po tam furt po něm házet, že jo, takže jsem hrozně rád, díky bohu za to. Jsem tady, dobrý den. Wow, all the generators are back online. And the relaxation and development room is now open too. It's full of dolphins. Also, Mr. Columbus is waiting for you by the entrance. He said he has something special for you. Uh-oh. My favorite flower is a lily. It doesn't grow down here though. Dobře, hele, počkej, já si tady těch 7 coinů teda do toho hodím. Mi přijde, že tady daleko víc lidí, jak jsem to aktivoval. Dáme těch pět coinů, aby se neřeklo. A tady momentálně můžete teda vidět, že to, jak je to teda daleko od toho, no. Bohužel, no, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 8 coinů potřebujeme ještě, aby jsme to teda když tak mohli odemknout. On nás teda pej čeká někde tamhle u vstupu, takže pak rovnou tam k tomu přijdem. Jde on? Ne, to není on. Jdeme se kouknout dřív, tady jsem do toho... Welcome back. All of our generators are now online, and it's all thanks to you. Now we can continue with our real research, and if you follow me, I can show you. Okay. Our initial research here was nothing to do with sea animals, you see.
We actually came here to investigate rocks and minerals. It all started when I went to this Renaissance fair and met an old fortune teller. And, well, she, long story short, I heard about a new type of material, deep underground. Naturally, we dedicated all of our resources and constructed a great laser drill. A laser drill so powerful it can melt through any material known to mankind, which is to say, everything. Okay. Ich dir den Zapek ne zatím. And here it is. The first time we tried powering it, the generators were shut off by those dratted monsters. But now, thanks to you, they're back online. So, I think it is only fitting that you do the honors and activate the laser drill. So many. Go okay. ahead. The controls are down there by the right of the drill. All you need to do is press the button. Okej, okay, takže tady je evidentně nějaká tajná místnost, nebo že tam je prostě něco tajemného, že tam evidentně půjdeme ještě prozkoumat, nebo něco takového, jsem hodně zvědavý na to. A tady dáme teda start do drill, jdeme to vydrillovat, jo? A nebo tady? Možná, že to bude tady, jo? Jo, tady tím směrem. Wow! Laser to tam dělá, ty krásno, nice. A brilliant purchase. Imagine if we actually found something. Like a discovery. A discovery that would bring a better tomorrow. And all of it, thanks to me. thanks to the drill, of course. Look. Look it go. It's a marvel. Of modern technology, a masterpiece. This is history in the making. And at the end of it all, a pot of gold. Scientific discovery, of course. Co tam je? No! What's going on? What is that? I don't know. Turn it off. Turn it off. I'm you! Where's the off button? There's a big red button! I'm pressing it! Is that... Press it then! Okay, vypli to. What on earth was that? Why isn't it melting? This drill should melt everything. But this one rock isn't. That's impossible. Nothing should withstand the pressure and external radio combustibility, not even mentioning the fragmental occulents. It must be a new mineral. Shuttle. We have discovered a new material capable of withstanding the highest temperatures known to man, well over 6,000 Kelvin. Whoa. That means if we can make it light enough, we could use it to travel to the center of the Earth more reliably. Thank you for all your help in this. We couldn't have done it without you. Feel free to stay and relax with the dolphins, or the fishing game. It's very fun. Anyway, I must be off. Sasha, I need a duck or a rabbit and some gummy bears. Make it quick. Okay, the end. Thanks for playing. Tohle bylo fakt pecka. The main story is over, počkej, stable, but there's still more fun to be had. Did you unlock all the suits? Make sure to play the fishy game for annexation, and don't forget to visit Turtle Room and Dolphin Room. Whatever you choose, a big thanks for Noxthrough for playing the game. Ok lidi, poděkovali nám, že jsme si teda zahráli tuhletu hru, což je teda opravdu parádní. Můžeme jít tady tudy teda ven, přes ten Control Room, jenom se kouknu, co je tady tohoto, k čemu? Ničemu to není. Můžeme jít teda ven. A koukneme se, co se nám tady teda odemklo, protože tady to bylo pecka nakonec, jak se nám to tady takhle udělalo, že se objevil prostě nový materiál, úplně, to topka. Co máme tady? Pej, tady máme teda nějakou novou minihru. Co to je? S delfínama. Nice. Vypadá suprově, co to tady je, hej. Stefan, to je Credit Wall, jestli co všichni umíte na tom pracovali. Fishy Game.
A no to je nějaká minihra zase, něco, že můžeme asi lovit z vody, nebo já nevím. No, to řešit teďko asi nebudu. Zdržovat to taky nebudu, lidi, doufám, že se vám veliko líbilo, pojďte like. My se uvidíme ještě příště v nějaký zase superový mapy, ta mapa byla fakt luxusní a hodně se mi líbila. Fakt se mi hodně líbila. Dobrý, já myslím, že se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus!